Vítám vás u dnešní videorecenze. V dnešní videorecenzi se podíváme na nový notebook model od HP, HP Pavilion 15. Jedná se o nový model. Je to teda pod názvem perleťově bílá tento notebook a vlastně vidíme zde tedy, že má stenčený profil. Můžeme vidět, že je poměrně tenký. Zde vidíme teda i na této straně indikaci zapnutí a indikaci hard disku, combo jack, USB 2.0 a DVD mechaniku. Tak. Zepředu nic není, můžeme vidět ze zádu otvory na větrání a chlazení. V krabici ještě nalezneme to poměrně chudé balení, je tam akorát takovýto adaptér s takovýmto konektorem vlastně a s takovýmto konektorem. Adaptér je relativně malý, můžeme tedy vidět. Tak, nyní se podíváme na levou stranu notebooku. Zde tedy vidíme HDMI, USB 3.0 dvakrát, čtečku paměťových karet, otvory na větrání, připomínám teda, že ventilátor je opravdu studený, vůbec to nehřeje ani při zátěži. Pak zde vidíme tedy RJ45 konektor, čili na propojení síťového kabelu. Pak tu máme napájecí konektor a vedle něj indikační ledku. Tak no a ze zádu už máme jenom takhle baterii vlastně, čili nyní to můžeme pěkně otevřít. Takže zde teda vidíme logo HP, hnedka takhle dole. Notebook disponuje technologií DTS Audio, čili máme toto i zvýrazněný. Dále teda webkamera vlastně. Můžeme vidět, že má stereo mikrofony, což je dobré. Dioda kamery a webkamera samotná. Tlačítko na zapínání. Tady vidíme, že i otvory, zvuk je velice kvalitní, což si za chvilku ukážeme. U těch reproduktorů vidíme teda provedení klávesnice. Vidíme, že je pěkné. Dále zde vidíme touchpad. Dvě tlačítka levé, pravé. Chybí nám tu teda posuvník, který se teda vynahradit nastavením, že okraje můžou sloužit tomu, aby se to posouvalo, když to nastavíme. Tak. A nyní se teda půjdeme podívat na samotný operační systém v notebooku a připomínám ještě teda, že notebook se dodává bez operačního systému za cenu nějakých 11 000. Tak, pojďme se tady podívat na zapnutý notebook. Takže nyní se podíváme na notebook v zaplém stavu. Takže jak můžeme vidět tady, tak vlastně monitor má velice pěkné barvy, já to zkusím dát trochu blíž. Vidíme, monitor má 15,6 palců. Jinak bych připomněl, teda notebook má dvě grafiky. Intel a potom od AMD grafiku Radeon HD 8000 a má gigovou vlastní paměť. A takže nyní se, když se podíváme, tak vlastně když nainstalujeme všechny ovladače, tak tu máme vlastně konfigurovat přepínatelnou grafiku. Ale podotknul bych jednoznačnou nevýhodu. A to ta, že ne u všeho můžeme nastavovat vysoký výkon. Například, když tady dáme všechny aplikace, tady můžeme dát všechny aplikace, a když si najdeme vlastně třeba editační program na videa, dám příklad Movie Maker, tak je tam výchozí nastavení Movie Maker, nastavení úspora energie, což bych považoval za značnou nevýhodu, protože vlastně editace bude využívat editaci videí Intel grafiku, která není zase až tak výkonná, oproti té AMD grafice, která má paměť GDDR3, 1 GB vlastní paměti. Tak, notebook má Intel Pentium procesor Ivy Bridge 1,8 GHz a má
Vlastně má L3 paměť, L3 cache, vyrovnávací paměť. Takže můžeme vidět, když se tady na to podíváme takhle. Vidíme tedy, že má paměť třetí úrovně 2 MB, druhé úrovně 512 MB. Jak vidíme, tedy notebook má dvě jádra a frekvenci 1,8 GHz, jak jsem říkal. Notebook má tedy terabajtový disk, má 5400 otáček a dále je tu 4 GB ramka na taktu 1600 MHz, což je poměrně slušný a ještě navíc je tam druhý slot pro rozšíření ramky. Takže to je opravdu dobré. Dále notebook disponuje zvukem DTS Audio, čili má opravdu kvalitní zvuk, já vám to můžu přehrát. Já se podívám, jestli tu mám... No, já budu muset na to najít semka. Dokumenty, hudba. Já zkusím najít takovou jednu melodii. Tadyhle. Máme tedy zaplý, nemáme zaplý prakticky žádný efekty. Můžeme nyní teda slyšet, jak to hraje, já to zasílím ještě. Takže vidíme, tak zvuk je opravdu kvalitní. Dál bych podotknul, co každý notebook nemá. Tak tady můžeme vidět, prostě má vedle webkamery, která má samozřejmě diodu, tak vedle ní jsou dva stereo mikrofony, jeden na levo a jeden na pravo samozřejmě. Takže má stereo mikrofony a... Tak, nyní si můžeme teda ověřit, že vlastně display má teda HD rozlišení a když se podíváme ještě na tu grafiku, tak vidíme, že vlastně je tam jakoby Intel grafika daná výchozí, ale vidíme, že vyhrazená grafická paměť je 1280 MB. Z toho je 1024 MB. Ta AMD grafika, jak vidíme, tady máme i samolepku, tedy AMD a Intel. Takže z toho je gigová ta AMD grafika. A zbytek patří ty vyhrazený ty Intel grafice. Tady vlastně, když si najdeme potom do správce zařízení. Jinak BIOS má UEFI botování, takže můžeme... Tam mám momentálně Windows 8.1, zatím plně funkční. Čili my jsme chtěli, jo, do správce zařízení. Vidíme zde tedy grafické adaptéry a můžeme vidět AMD Radeon 8600M série a Intel HD grafika. Tak, vidíme, že všechny ovladače máme nainstalované. Jinak podotknul bych, že baterie, teďko jedu na baterku, jedu na baterii a už docela dost dlouho. Zatím baterie tady zbývá 2 hodiny 43 minut. Ale jedu na tom už od rána, jo. Baterka má momentálně 61% a běží to asi od 8 hodin, což je 9, 10, no 3 hodiny to už běží na tu baterku. Tak, takže je opravdu dobré. Tak teď jsem omylem spustil něco, co jsem nechtěl. HPčko, notebook se dodává bez operačního systému a ze stránek HP si dají stáhnout různé aplikace, například tato HP Support. Tady to je poradce, můžete přesto aktualizovat ovladače a podobně, vyhledá to aktualizace, diagnostikuje to notebook a podobně. Tak, jak teda můžeme vidět, zde máme ten touchpad, tady vidíme dvě tlačítka, co bych vytknul je absence vlastně posuvníku, abych mohl na stránku najíždět, tedy normálně
Mohl projíždět stránku, ale to nevadí, protože v nastavení jde nastavit, aby se to, když se dotknete kraje, tak aby se to posouvalo takhle ke krajích, což je dobré. Jak vidíme, klávesnice je opravdu pěkná, má tedy pěkné zpracování, nijak nevrží, když se to mačká a podobně. Tady vidíme, pokud je zaplá Wi-Fi, tak tady nám svítí tohle, pokud ji vypneme, tady to svítí oranžově a samozřejmě ve Windowsu se zobrazí a jenom, že to je režim letadla vypnutý. No, každopádně svítí to pak oranžově. Dále tu vidíme tedy konektory, ta jen z indikaci z boku. Můžeme tedy vidět zapnutí, jestli je to na tom videu vidět. A dále potom práci hard disku, ta je hned tady jen z vedle. Což je taky dobrý. A zajímavé je to, že HBčko to stále dává vedle. A u DVD mechaniky bych vytknul, že zde není vlastně indikační ledka, což ale nějak zbytečně asi nevadí. A není tam LED dioda. Já mám rád, čím víc světýlek, tím líp. Takže tak, pak tu máme tady z boku nám svítí vlastně, když se nabíjí, tak nám tady svítí dioda, nebo když je to v režimu spánku, buď svítí oranžově, modře a podobně. No, tady z této strany máme tedy, jak ještě jednou říkám, USB 3.0 dvakrát, tadyhle. Tady máme tedy USB 3.0. HDMI. Další USBčko máme potom ještě tady USB port. Tadyhle. Vedle toho je combo jack vlastně. Tam můžete připojit sluchátka s mikrofonem současně. Což je taky dobrý. To už se dneska vlastně dělá spíš, že to má fakticky jenom ten combo jack. Tak když se spustíme a jdu teda, tak se vlastně můžeme podívat. Jinak připomínám, AIDA je teda náhrada za Everest, pro Everest už se vlastně takhle přejmenoval. Můžeme se vlastně podívat na počítač. Jinak natáčím telefonem Sony Xperia Z1, tak uvidíme, jaký to bude. Můžeme se podívat i na teploty. Vlastně nic tam neděláme, tak uvidíme, jaké budou teploty. Takže teploty. Hard disk má 27 stupňů. Procesor zhruba 39, 38. Tak, co tu máme dál? Já jsem se chtěl podívat schválně na nosiče dat. A dáme Smart. A tady máme hard disk. Takže na to, že ho máme teprve ten notebook několik měsíců, kupoval jsem ho v Alze, cena se pohybuje kolem 11 tisíc, je teda pěkně bílý, krásně. Takže vidíme, že už je tu docela dost chyb, nebo jako hodnota je normální, ale je to prostě, není to, nemělo, kdyby tam dali VDčko hard disk, Western Digital, tak by to bylo určitě lepší, protože ty používám ve stolním počítači, takže tak, co se týče her, tak to utáhne i náročnější hry. Mám tu vlastně Trackmania, Dirt 3 a Age of Empires 3. A samozřejmě to utáhne i spoustu dalších her. Není problém tam rozjet určitě i nějaký jináčí hry. Vidíte, že to utáhne i Sony Vegas nebo nějaký náročnější programy bez problému. A u těch už pak jde navolit ten vysoký výkon. Nyní se teda podíváme ještě. Tadyhle vlastně máme většinu programu, můžeme spustit tohle program od AMDčka ke grafice a když si dáme, já přes ten telefon moc nevidím, ale zkusím to najít. Chci najít tadyhle přehled produktů, když dáme a můžeme dát hardware. Mám tu ovladače 14.4, teda nečili ty, myslím, že ještě nejnovější zatím. Tak a můžeme vidět vlastně frekvenci taky. Tady by měla být napsaná i frekvence, jo. Ta takt jádra v MHz, čili v podstatě 1 GHz, tak paměti 900 MHz, ale ono to bude ve skutečnosti o něco vyšší. To jsou vlastně... takže... celková šířka pásma paměti v gigabajtech 14,4. Datum BIOSu, to nás už teďko nezajímá. Vidíme, že teda má 1024 MB. Tak, co software dávat nemusíme. Tak, takže tady vidíme takhle. Tak, takže jak jsme se podívali, zvuk je kvalitní, DTS Audio, k tomu je tady programek, na to se můžeme vlastně
taky podívat, jestli tady ho ještě mám, protože já jsem tam nakonec instaloval ovladače od Realtek, je tam zvuková karta. Takže to dáme takhle. Tady tady vidíme nastavení od programu, co je ke stažení na stránkách HPčka. Na stránkách HPčka, jak je stažení takovýto programek. Přímo od podpory tomuto notebooku. Takže tady vidíme možnosti poslechu, equalizer pěkný, tady ho mám takhle nějak nastavený, vylepšení zvuku aktivovaný. A tady už jenom možnosti nahrávání a upřesňující nastavení, tady už v podstatě nic není. Tak. Takže teďko vlastně tady vidíme, jediná fakt ta nevýhoda u toho je, že jak je tam ta Intel grafika, prostě, že nelze u všech aplikací vybírat vysoký výkon. Jo. Když vidíte u některých tam, kde je to vlastně takhle šedý, tak tam je to jakoby zamčený, ale nejde to vybrat. No. Třeba k té webkameře, nicméně Intel grafika by tu HD kameru zvládnout měla. No. Ale já zastáncem Intel grafiky moc nejsem, ale mělo by to fungovat. Jak teda říkám, větrák je úplně tichý, vůbec to tady nehřeje, je to naprosto v pohodě, což je samozřejmě dobře. Takže vidíme, že větráček je tady takhle. Ještě bych teda možná trochu vytknul, když se podíváme zblízka, tak je tady vidět takhle vlastně mezírka, jo? Vidíme, že tu je mezera, do toho bude zapadat prach a špína, nečistoty a podobně. Čili to mohlo být trochu líp dotažený, je to pavilon. Mělo by to být fakt lepší, no. To bych teda vytknul. A samozřejmě ještě bych vytknul provedení šipek, jo. Že když budu chtít hrát třeba, řekněme, nějakou hru, nějakou závodní, tak tady na těch šipkách se fakt špatně hraje. No. Máme zde teda Windows 8.1, takže nám to nabíhá už přes to. Můžeme to i vidět vlastně. Já vám to ještě ukážu, jak vypadá to nabíhání přes to UEFI, když dáme restartovat. Tak, abyste viděli, jak to vypadá. Notebooky naběhly za pár sekund, teda, ale teď, když se to restartuje, tak osmičky pak vždycky bootujou díl. Takže to zaslo, takže teď to bude takhle to vlastně logo HPčka a tady se bude točit to kolečko, jak vidíme. Čili takhle nabíhají tady osmičky Windows 8.1. Takže to by bylo asi všechno. Doufám, že se recenze líbila. Notebook má pěkné provedení, je bílej. Vidíme zde, že notebook má takovou strukturu vidět vlastně jakoby. Takže není to jenom klasický, že by to bylo jenom lesklý bílý. Je to docela dobře propracovaný, ale jediné, co bych fakt vytknul, je ta mezera, která se táhne podél celého notebooku ze strany na stranu. To bohužel no. S tím se hodně nedá. Tak jo, takže těším se s vámi u další videorecenze a to by bylo pro zatím všechno.